Portov plete, vole. Počkej na mě, vole. Osmi kouká, věď ještě. Bude rekopteru, jo? Hej, si s toho budem lítat. Hej, řekni, kde seš a já ti vyzvednu, já už tě vidím. Já nevidím. Dám ti nápovědu. No. Jsem hodně blízko tebe. Kde? A to jsi, ty jsi... Ty vole! Já jsem se chtěl udělat. Chci tu nádat podělat. Počkej na mě. Vydrž, už tam budu u tebe! kam to jelo, ty vole, ten tavničku? A kurva. Víš, že mě odhaluješ jinak, jo? No, teď to snad jsme snad už tě asi vidí, ne, ten kopter. Aha, on vstoupil. Oni se srazili! Viděl jsi to? Ej, pak se vidíš na video, oni se srazili normálně. Další barák, já už jsem to vybodnul. Pojď za mnou. Kudyk já jdu. Mám tady tady, mám tady ammunition. Viděl! Deja vu. On servuje! To je normální filéře. On surfuje! On surfuje, co děláš srandu. To je žabuna. 3, 2, 1, vybouchnem. Ty vole. Co děláš, jsi pozdí? Kde žabu? To je prostě někdo se do puse. Pojď se, počkej. No nabodej sem. Kam ješ pořád? Co děláš? Já prostě dělám kraviny. Já jezdím. Tady je zabratý, tak tam tohle skoč s tím. Počkej. Letí, jenom zajetím. Pacha para bombarder. Bombarder. Puzak. Kurva, já nemůžu jít strefit, vole. Deja vu. To je slav auto. Blade mobil. Jo, to je blade mobil. Jeď, vole. Nebo já nejde kašlu. Ach jo. Na Gčko. Na Gčko jeď. Jedu. Na Gčko. Ty kráter tady. Jeď vole, tady jsou asteroidy. Už já to ale obědu jenom. Ok. Brr. Na Gčku jeď. Jeď jedu. To není Gčko. G, chápeš? Dvojtý U. No. Hurá, konečně jde dobře. No, v vozovkách. Hele, já jde do palet. Co to týpek tady dělá za tu zónou? Pojď, traš. Já ti věřím. NASA. Jo, deja vu! Už to pan? Vyš! Chápeš, auta nelítej, pokud to už jednou, tohle. To je možná výjimky, ale...
auta nalítaj. To už tak dávno, kapeš? Jeď, jeď při kole, jeď, tam je tam jaký buzák nějaký. Tamhle, buzák! Jeď tam! Já se snažím se otočit. Jo, teď nechni se střelit aspoň, jsi na místě. Jo, sundej ho, jeď pěti kolejích, já sundej ho. Jeď, ne, ber to zpátky, jeď, jeď pryč. Dobře, tak jo, je fakt. Myslím, že máš vyžasné video, zkusí, lidí všech. Počkat, se to opravím. A few moments later. Jo, ale tam bank mi dozal. Co už je? Ej, pamatuj, že jsi se zaparkovali, ej, pamatuj, že jsi se zaparkovali, jo? Jo, ten čo prdě, dostačil na tu helikoptéru. To existuje, to psaka chtěl poslouchat. Já vím. Ty jsi to viděl už. Slyšel, spíš ne. No, viděl, bude to video akorát. Ahoj. Ritz, ta byl sátek. Takže tady bych to už ukončil, protože už mi nezbyly další play momenty, jo, to video bylo docela krátký. Tak a to ještě bych chtěl se vyjádřit, pokud dáte 15 lajků, tak dočít další díl pokračování tady tohodle. A taky bych se chtěl ještě vyjádřit o tom minulém videu, jak jste zandali 20 lajků, za to fakt děkuju, to s tím věcně vážím. No a pokud se vám toto video líbilo, tak zanechte like, jo, ten komentář, jo, takže dávám se 15 like, bude už jít takhle pokračování této dílu, no a zatím, zdar!